Ahoj, já vás zdravím. Dnešní díl o křesadlech bude o švédském křesadle Fireflash. Já používám silnější model Fireflashe, ale tenhle ten tenkej držím v ruce poprvé. A jako každý Fireflash má takovýhle obič plech, který má hodně slušnou hranu a bude házet hodně dobrý jiskry. To si na těchto Fireflashích cením, protože dobrý plech je problém u všech škrtadel. Je tady provázek, docela dlouhý, což taky oceňuji, protože se může člověk pořádně rozmáchnout, není limitovaný a držení je taky solidní. Tyčka, jak říkám, já používám ten silnější model, tenhle to je tenčí, bohatě to stačí. Mám tady nějaký popisek, made in Sweden, mám tady rozměry a je tady odkaz na stránky, kde zřejmě by byl nějaký návod k použití, ale myslím si, že není potřeba. Sundám z něho takhle u cedulku, ta by mi tam teda opravdu vadila. A mrkneme se dál. Fireflash, který jsem si koupil pro sebe, ten silnější model, tak měl jednu velkou nevýhodu. A to byla ta, že ta tyčka nedržela v tom plastu. Tak se mrkneme, jak je na tom tenhle ten model. Tady to vypadá, že to je lepší. Tak úplně lepší to není. Stačilo by tady trošku obrousit smírkovým papírem, zakápnout vteřinovým lepidlem nebo epoxidem pro jistotu, aby to drželo, anebo kdo nemá rád plast, tak si může tu tyčku vyndat a dát do parohu, jako mám třeba já udělaný tady. Nebo do dřeva. Takže nešvar úplně stejný, jak u malého, tak velkého Fireflashe, to znamená špatně přidělaná tyčka. Jo? Ani tam nejde nijak pořádně. Jo, teď už tam docela drží. Pilka. Já pilkou neškrtám. Setkal jsem se s několika lidma, kteří si pořídili Fireflash a škrtali tou pilkou. Škrtali tou pilkou taky z toho důvodu, že jsou to leváci. A tenhle ten plíšek neumožňuje škrtat druhou stranou jinak než tím plíškem, než teda tím zubatým plíškem. To zubatý má jednu nevýhodu, má velký úběr materiálu a ty iskry nejsou až takový, jako když to děláte tou hladkou stranou. Takže to je asi jediný mínus Fireflashe, na který bych teď přišel. Možná by šlo odpojit tu šňůrku a škrtat tímhletím způsobem. Teď se tam ta šňůrka prostě plete. Když to vemu normálně jako pravák, bere to krásně, jako ten plech je suprovej, ten je luxusní. Já ho sám mám tady jakoby univerzál. Používám ho ke všem Firesteelům, pokud neškrtám hranou nože. Nožem to samozřejmě plete taky. Hází to pěkný iskry, ale my se zaměříme tady na ten standardně dodávaný plíšek. Myslím, že to bude zapalovat hodně dobře, protože ty iskry jsou v jednom chumlu a dávají docela slušnou teplotu, je to vidět už podle toho prvního křísnutí. Může za to ten plech, který prostě je dobrý. Docela dost ubírá z toho materiálu, ale oproti jiným stačí jedno křísnutí a měl by být oheň. Jo, škrtá to perfektně. Myslím si, že tohle je varianta dobrá s menší úpravou, že můžete tu tyčku si vyndat, dát si ji do dřeva nebo do parohu, anebo aby byla jistota, aby člověk nestratil to důležitý, tak zakápnout trochu zakápnout lepidlem a bude to OK. Jo, takže Fireflash nesklamal, nemusím se ani moc opírat, hází slušný iskry a funguje i takhle na konci, což je dobrý, když potřebujete fakt něžně, abyste si nerozhodili trout. Takže to je švédský originál Fireflash. Kromě toho, že nemyslí na leváky a trošku je uvolněná ta tyčka, tak jako podpalovač nebo zapalovač je v pohodě. Ten doporučuji, ten je dobrý. Ahoj, já vás zdravím. Dnešní díl o křesadlech bude o švédském křesadle
Fire Flash. Já používám silnější model Fire Flashe, ale tenhle ten tenkej držím v ruce poprvé. Jako každý Fire Flash má takovýhle obič plech, který má hodně slušnou hranu a bude házet hodně dobrý jiskry. To si na těchto Fire Flashích cením, protože dobrý plech je problém u všech škrtadel. Je tady provázek, docela dlouhý, což taky oceňuji, protože se může člověk pořádně rozmáchnout, není limitovaný a držení je taky solidní. Tyčka, jak říkám, já používám ten silnější model, tenhle to je tenčí, bohatě to stačí. Mám tady nějaký popisek, Made in Sweden, mám tady rozměry a je tady odkaz na stránky, kde zřejmě by byl nějaký návod k použití, ale myslím si, že není potřeba. Sundám z něho takhle tu cedulku, ta by mi tam teda opravdu vadila. A mrkneme se dál. Fire Flash, který jsem si koupil pro sebe, ten silnější model, tak měl jednu velkou nevýhodu. A to byla ta, že ta tyčka nedržela v tom plastu. Tak se mrkneme, jak je na tom tenhle ten model. Tady to vypadá, že to je lepší. Tak úplně lepší to není. Stačilo by tady trošku obrousit smirkovým papírem, zakápnout vteřinovým lepidlem nebo epoxidem pro jistotu, aby to drželo, anebo kdo nemá rád plast, tak si může tu tyčku vyndat a dát do parohu, jako mám třeba já udělaný tady, nebo do dřeva. Takže nešvar úplně stejný, jak u malého, tak velkého Fire Flashe, to znamená špatně přidělaná tyčka. Jo? Ani tam nejde nějak pořádně, jo, teď už tam docela drží. Pilka. Já pilkou neškrtám, setkal jsem se s několika lidma, kteří si pořídili Fire Flash a škrtali tou pilkou. Škrtali tou pilkou taky z toho důvodu, že jsou to leváci. A tenhle ten plíšek neumožňuje škrtat druhou stranou jinak než tím plíškem, než teda tím zubatým plíškem. To zubatý má jednu nevýhodu, má velký úběr materiálu a ty iskry nejsou až takový, jako když to děláte tou hladkou stranou. Takže to je asi jediný mínus Fire Flashe, na který bych teď přišel. Možná by šlo odpojit tu šňůrku a škrtat tímhletím způsobem. Teď se tam ta šňůrka prostě plete. Když to vemu normálně jako pravák, bere to krásně, jako ten plech je suprovej, ten je luxusní. Já ho sám mám tady jakoby univerzál. Používám ho ke všem Firesteelům, pokud neškrtám hranou nože. Nožem to samozřejmě plje taky. Hází to pěkný iskry, ale my se zaměříme tady na ten standardně dodávaný plíšek. Myslím, že to bude zapalovat hodně dobře, protože ty iskry jsou v jednom chumlu a dávají docela slušnou teplotu, je to vidět už podle toho prvního křísnutí. Může za to ten plech, který prostě je dobrý. Docela dost ubírá z toho materiálu, ale oproti jiným stačí jedno křísnutí a měl by být oheň. Tak tři, pardon, mluvám se. Jo, škrtá to perfektně. Myslím si, že tohle je varianta dobrá s menší úpravou, že můžete tu tyčku si vyndat, dát si do dřeva nebo do parohu, anebo aby byla jistota, aby člověk nestratil to důležitý, tak zakápnout trochu zakápnout lepidlem a bude to OK. Jo, takže Fire Flash nesklamal, nemusím se ani moc opírat, hází slušný iskry a funguje i takhle na konci, což je dobrý, když potřebujete fakt něžně, abyste si nerozhodili trout. Takže to je švédský originál Fire Flash. Kromě toho, že nemyslí na leváky a trošku je uvolněná ta tyčka, tak jako podpalovač nebo zapalovač je v pohodě. Ten doporučuji, ten je dobrý.